Nevšední koncert pod širým nebem má za sebou Roudnická základní umělecká škola. Zdejší soubory a orchestry vystoupily na sklonku minulého týdne na terase kulturního domu Říd. Prezentaci mladých hudebníků si v parném letním dni nenechali ujít desítky lidí a kdo přišel, rozhodně nelitoval. Došlo totiž na samé osvědčené a oblíbené skladby, které byly divákům až na výjimky dobře známé. Hudebníci z Roudnické základní umělecké školy budou v červnu vystupovat ještě několikrát, například 16. června od 18 hodin v místní galerii moderního umění.